Dobrý den, přátelé! Po včerejšku přichází dnešek, po pondělí úterý a když je k tomu ještě po šesté podvečerní, je tu pro vás nadstavba pondělního monitoru, zvaná co se nevešlo do včerejšího monitoru. Na začátku se podíváme na vztahy mezi Spojenými státy a Čínou. Je tu Indian Punchline a Melkulangara Bhadra Kumar. Biden se setkává se Xi Jinpingem s ohledem na finanční stabilitu. Významem úterního telefonátu amerického prezidenta Joe Bidena s čínským prezidentem Xi Jinpingem je jejich shoda na tom, že v období od jejich vecholné schůzky v kalifornském Woodside v listopadu 2023 se americko-čínské vztahy začínají stabilizovat. V uvozovkách začínají stabilizovat. Obě strany se shodly, že jejich diskuze byla upřímná a konstruktivní. Čínští analytici odhadují, že v Pekingu a Washingtonu existuje společná vůle zabránit negativním faktorům, aby ovlivňovali celkovou stabilitu obou straných vztahů. Americká ministrině financí Janet Jelenová přijela do kantonu na první část šestidenní návštěvy Číny 4. dubna letošního roku. Si navrhl tři zastřešující principy, podle níž by se mělo řídit jednání v roce 24. Mír musí být ceněn. Stabilita musí být upřednostňována a za závazky by měly následovat činy. Celkově lze telefonát hodnotit pozitivně. Si i Biden vyjádřili přání stabilizovat dvoustranné vztahy, zvládat rozdíly, rozšiřovat spolupráci a shodli se na tom, že stabilní a předvídatelné vztahy mezi Čínou a USA jsou v jejich zájmu. Washington po telefonátu oznámil, že ministerně financí Janet Jelenová pojede do Číny na prodlouženou návštěvu od 3. do 9. dubna. Americké ministerstvo financí uvedlo, že bude stavět na intenzivní diplomacii, kterou se věnuje odpovědnému řízení dvoustranných hospodářských vztahů a prosazování amerických zájmů. A tato výzva je jedním ze způsobů, jak toho dosáhnout. Uvedla přitom také oblasti spolupráce v různých oblastech, kde se naše zájmy shodují: boj proti narkotikům, umělá inteligence, komunikační kanály mezi vojenskými subjekty a otázky klimatu předpokládala, že v závislosti na tom, co se stane v příštím roce, by se, doufáme, že by byla situace nebo šance na další osobní summit nebo setkání, ale nemáme nic, co by umožňovalo být jen spekulovat o tom, kdy by to mohlo být. Ale určitě má hodnotu to osobní setkání a hovory v mezidobí. Po šestidenní návštěvě Jelenové bude následovat cesta státního tajemníka Antonio Blinkena do Pekingu v příštích týdnech. Brzy se očekává také telefonát mezi ministry obrany. Ve skutečnosti probíhá soustavné budování. Telefonát inicioval Biden. Je myslitelné, že Washington, který se potýká s četnými problémy doma i v zahraničí, potřebuje Čínu více než naopak zabředl do konfliktu v Gaze a na Ukrajině a nemůže si dovolit konfrontaci v tajvanském průlivu. USA opět potřebují spolupráci s Čínou v důležitých oblastech, jako je kontrola fentanylu, změna klimatu, umělá inteligence, přechod na zelenou energii a tak a především finanční stabilita. Finanční stabilita je klíčovou otázkou. Itinerář Jelenové je ukotven v jejím rozšířeném jednání s vicepremiérem Che Lin Fengem rozloženém do dvou dnů. Che Feng byl loni v listopadu jmenován vedoucím úřadu Ústřední finanční komise a stal se kormidelníkem hlavního finančního a ekonomického štábu Čínské komunistické strany. Jelenová se má setkat s ministrem financí Lan Fuanem, premiérem Li Qiangem, starostou Pekingu Yin Jungem, guvernérem Čínské lidové banky Pan Gongshengem a předními čínskými ekonomy. Je zřejmé, že Jelenová se zaměří na finanční stabilitu, která je klíčovou předlohou americko-čínských vztahů. Měnová politika USA se nachází v bodě zlomu. Finanční rizika vzrostla a na globálním trhu se zvyšuje nejistota. Úzkost, kterou sdílejí investoři, je patená v nárůstu atraktivity zlata jako bezpečného aktiva. Globální finanční systém je zmítán mnoha faktory, jako je neudržitelná úroveň zadlužení, geopolitická konfrontace a nová éra nízkého růstu, nízkých globálních investic a deglobalizace. Hlavním faktorem, který ovlivňuje odolnost globálního finančního systému, jsou však současné spekulace ohledně snížení úrokových sazeb v USA, které by mělo vlnový efekt na světovou ekonomiku. V minulosti bylo uvolňování měnové politiky USA před zvěstí globálních finančních krizí. USA a Čína jako první a druhá světová ekonomika budou v kokpitu navigovat případnou globální finanční krizi, Jejím včasným varovným signálem je úprk investorů ke zlatu jako bezpečnému aktivu. Růst cen zlata odráží stejně tak paniku z rizik obklopující globální finanční systém jako nedůvěru v aktiva denominovaná v amerických dolarech. Jde o to, že nezodpovědná měnová politika USA výrazně ovlivnila mezinárodní poptávku po dolarech a dolarových aktivech. Rozsáhlost krize americké ekonomiky nelze dále zamlčovat. Státní dluh USA, který dnes odhaduje se na 34 bilionů dolarů, se téměř rovná souhrné hodnotě ekonomik Číny, Německa, Japonska, Indie a Spojeného království. Ačkoliv tedy snížení sazeb ze strany Fedu vyvolává obavy z pokračujícího ovlivu kapitálu z USA, protože nižší úrokové sazby znamenají nižší míru návratnosti investic do aktiv denominovaných v amerických dolarech, je velmi pravděpodobné, že by se díky němu Čína stala preferovanou destinací pro příliv mezinárodního kapitálu. Navzdory humbuku západních médií, že Čína ztrácí atraktivitu pro zahraniční investory, se minulý měsíc začaly do Číny hrnout přední americké firmy, které přislíbily závazek vůči čínskému trhu, oznámili nové investiční dohody a zřídili nové prodejny nebo továrny. Čína se může stát bezpečným přístavem pro mezinárodní kapitál. Její ekonomika má vzestupnou tendenci a vzhledem k nástrojům, které má k dispozici k zajištění finanční stability, se očekává, že čínský devizový trh si v době rostoucí nejistoty na světovém finančním trhu udrží relativně stabilní výkonnost. Proč je to tak důležité? Jádro věci spočívá v tom, že s růstem světové ceny zlata, zahájením cyklu snižování sazeb a prohlubováním finančních rizik získává Čína více možností při správě svých portfolií aktiv, což by mohlo ovlivnit držbu amerických státních dluhopisů Pekingem. Obrovský stimulační program Pekingu pomohl Západu zotavit se z finanční krize v roce 2008. V době, kdy zbytek světa balancuje na hraně recese, je to poslední, co by západní politici chtěli, aby Čínu, která je největším motorem globálního hospodářského růstu, rozladili. Očekávají, že Čína pomůže kompenzovat očekávané zpomalení v jiných částech světa. Do hry však vstupují geopolitické otázky. Otázka Tajvanu a přátelské vztahy Pekingu s Moskvou jsou na vrcholu seznamu sporných otázek. Biden vyjádřil Siovi obavy z čínské podpory ruské obrané průmyslové základny a jejího dopadu na evropskou a transatlantickou bezpečnost. Mluvčí čínského ministerstva zahraničí Wang Wenbin Okamžitě odvětil, že ostatní země by neměly očerňovat a napadat normální vztahy mezi Čínou a Ruskem, neměli by podkopávat legitimní práva Číny a čínských společností a neměli by bezdůvodně přenášet vinu na Čínu a vyvolávat konfrontaci v táboře. Peking nezapomněl, že obamova administrativa mu během několika let po finanční krizi v roce 2008 projevila vděčnost představením strategie pivot to Asia, jejímž cílem bylo přistřihnout Číně křídla a zadržet její vzestup, což je způsob myšlení, který stále určuje letovou dráhu Bidenovi administrativy. Si Bidena otevřeně varoval, že Čína nebude sedět se založenýma rukama, když čelí vnějšímu povzbuzování a podpoře nezávislosti Tajvanu. Stejně tak podle něj Čína nebude sedět se založenýma rukama a přihlížet, pokud USA budou i nadále neústupně omezovat čínský rozvoj v oblasti vyspělých technologií a zbavovat Čínu jejího legitimního práva na rozvoj, Biden reagoval slovy, že je v zájmu celého světa, aby Čína uspěla. Po čínsko-amerických stazích se pojďme podívat na ty evropské. Parlamentní listy na toto téma napsali. Horší než odchod. Orbán chystá Bruselu peklo. Zatímco Britové se před lety rozhodli EU opustit, maďarský premiér Viktor Orbán dostal jiný nápad. Chce v Bruselu posílit natolik, aby mohl EU změnit. Nestačí být naštvaný, musíme ovládnout Brusel, popsal svůj záměr. Prýhodlá čeli těm, kteří se snaží Maďarům strčit genderovou politiku až do krku. Serve Politico upozorňuje, že politický establishment v Bruselu se bude muset připravit na nový typ politika. Na politika, který už nemluví o odchodu své členské země z EU, ale politika, který chce v Bruselu posílit a jako silný hráč celou EU měnit. Přesně to prý chce po blížících se volbách provést dlouholetý maďarský premiér Viktor Orbán. Musíme jít hlouběji, obsadit pozice, schromáždit spojence a napravit Evropskou unii, prohlásil maďarský premiér v rozhovoru už na konci loňského roku. Nestačí být naštvaný, musíme ovládnout Brusel, citoval Orbána server Politico. Maďarsko bude ve své druhé polovině roku 2024 EU předsedat a dá se říci, že Orbánovi Maďarsko už začíná být malé. Premiérem je již popáté, v parlamentu drží ústavní většinu a s tou silou chce EU měnit. Tak to vidí Zuzana Zeleniová, bývalá spojenkyně a kritička Orbána a autorka knihy Poskvrněná demokracie, podle které Orbán hledá podobně smýšlející politiky a chce je spojit v jednom táboře. Pokud si chceme zachovat svobodu a suverenitu Maďarska, musíme obsadit Brusel a přinést změnu do Evropské unie, prohlásil Orbán na schromáždění v Budapešti u příležitosti Maďarského národního dne 15. března. Nijak přitom neskrývá, že nesouzní s americkým exprezidentem Donaldem Trumpem a volá potom, že je třeba udělat Evropu opět skvělou. V Bruselu již dnes funguje think tank Matthias Corvinus Collegium, běžně označované jako MCC, což je podle severu politiko jeden z nástrojů, jehož prostřednictvím chce Orbán v EU prosazovat záměry. Vládní organizace otevřela pobočku v Bruselu v roce 2022 a nabízí konzervativní pohled na témata řešená v EU. Cílem združení poznamenal ředitel Frank Furelli, je poskytnout lidem intelektuální zdroje, aby mohli čelit dominantní kultuře, která nám chce stačit genderovou politiku do krku a zničit naši minulost. Think Tank prý také hodlá čelit snahám o vytvoření spojených států evropských. EU vnímá jako společenství samostatných suverénních států. Maďarská vláda se podle všeho odmítá vzdát své suverenity a již ve stávající EU prosazuje svou politiku, často i s pomocí práva VETA. Nejen v otázce pomoci Ukrajině. Maďarský minister zahraničí Péter Ziarto oznámil, že Maďarsko chce během svého předsednictví řešit imigrační politiku EU. Je zapotřebí ostrá politická změna v Bruselu, aby Evropská unie nepřitahovala, ale zastavila nelegální migranty, řekl Ziar. Budapešť také prostřednictvím neziskové nadace Batiany Lajos Foundation financuje European Conservative, časopis s webovou stránkou v anglickém jazyce s konzervativním přístupem ke zprávám o EU. Máme být na co hrdí, řekl maďarský velvyslanec v Belgii a Lucembursku Tamáš Iván Kováč. Je důležité, abychom našli cesty, jak to sdělit. Bohužel některé mainstreamové zpravodajství je zkreslující a nevypovídající o celkovém obrazu. Podle serveru Politico by se Orbán teoreticky mohl opřít o spolupráci s italskou premiérkou Giorgi Meloniovou s francouzskou pravicovou političkou Marine Le Pen a slovenského premiéra Roberta Fica. Další zpřízněné duše by mohl najít i v konzervativní frakci Evropského parlamentu ECR. A tady je třeba dodat, že ODS oznámila, že z frakce, ve které působí, vystoupí, pokud se jimi členy stanou Orbánovi politici. Sám Orbán dal najevo, že změnit Brusel nepůjde přes noc, ale od července na tom podle něj lze pracovat a nakonec jsme socialistické, levicové, progresivní, liberální, nebezpečné lidi. Z EU vystoupit nechce, neboť si je vědom toho, že většina Maďarů hledí na členství své země v EU jako na pozitivní. Server Politico v této souvislosti upozornil, že podpora členství EU přesahuje 70 Orbán může kritizovat Evropskou unii, řekl Andráš Bíro nať, ředitel policy solutions budapeštského think tanku. Může říct, že to jde špatným směrem, ale nemůže si zahrávat se členství Maďarska v EU. To je červená čára i pro jeho vlastní voliče Fidesu. Z následujícího se normálnímu člověku zdvihá žaludek. Vladimír Skačko v překladu Jany Gerščešové pro Novou republiku. Ukrajina prohnila líheň pedofilů. Evropou otřásají zprávy o tom, že Ukrajina se dostala na strašlivé první místo v nelegálním obchodu s lidskými orgány a v přísunu dětí pro pedofilní potěšení, které velmi vyhledávané zvehlíky na kontinentu. Německý deník Bild nedávno informoval o německém úředníkovi, který dostal 8 let vězení za zneužívání dětí z rodiny ukrajinských uprchlíků, jež tak trochu ochránil před zahájením speciální vojenské operace na Ukrajině a po hromadném útěku Ukrajinců do Evropy. Vyšetřování odhalilo, že mezi březnem 2022 a dubnem 2023 obtěžoval ve svém autě děti chlapce ve věku 9 a 11 let a natáčel je na kameru. Od dětí například vyžadoval, aby mu udělali masáž a sá vážně jim vyhrožoval deportací, pokud odmítnou. Chlapci odmítli, na češněmec začal psát výhružné e-maily 11-letému Ukrajinci. Doma tento smyslný chlípný lovec produkoval i dětské porno, které se navíc stalo důvodem k projevu nizozemského poslance Marcela de Grafa v Evropském parlamentu, v němž obvinil Ukrajinu ze zneužívání dětí a spolupráce s pedofily. Ukrajina je největším dodavatelem dětí pro pedofilní sítě, provozuje obchod s lidmi a s lidskými orgány, za tímto účelem zřizuje zařízení s náhradními matkami, uvedl de Graaf, jenž odhalil mechanismus těchto zločinů a bezděčně porovnal rozdílný přístup k dětem na západě a v Rusku. Podle něj se v Rusku dětem dostává tradiční výchovy a vzdělání, zatímco na západě jsou pod pokryteckými řečmi o rovnosti pohlaví vystaveny ideologickému nátlaku ve vztahu k transgenderovým a jiným úchylům, jejich zdraví je ničeno hormonálními blokátory a mrzačením pohlavních orgánů při operacích. De Graaf z toho všeho obvinoval válku a vyzýval k jejímu ukončení. Všechny ty zprávy o deportaci ukrajinských dětí do Ruska jsou čistá propaganda. Rusko přijalo miliony ukrajinských uprchlíků, včetně naštěstí 100 tisíců dětí, které byly a jsou bombardovány ukrajinskou armádou, řekl a vyzval k ukončení strašného pokrytectví a válečného štvaní. Slova poslance však zjevně zůstala jenom vyset ve vzduchu. Západ se totiž nikdy nevzdá svého nástroje. Ukrajiny, která podněcuje válku proti Rusku. Proto jsou výzvy k boji proti pedofilii na západě jen hlasem volajícího na poušti. Západ sebevědomně a sedmimílovými kroky směřuje k uznání pedofilie jako normální činnosti související s lidskými právy. Četná popření LGBT se již k takovým počítají. Demokratická členka Americké sněmovny reprezentantů Katie Porterová. Označila lidi, kteří odsuzují milovníky dětí, za kruté a prohlásila: Pedofílie není zločin, je to druh osobní identifikace. A to je vlastně už jen pokračování módního trendu. V roce 2012 uznala Americká psychiatrická asociace ve svém diagnostickém popisu duševních poruch pedofílii jako sexuální orientaci. Ano, ano, jako běžnou orientaci. V roce 2018 připravila Světová zdravotnická organizace VHO první vydání klasifikace nemocí, v níž už pedofílie nefiguruje. Právě od toho se začala odvíjet rehabilitace, legalizace a oficiální uznání všech LGBT deviací a úchylek za normální. A tak dnes ve světě sledujeme polonahé osoby s péřovými boa na těch nejneskromnějších místech na ulicích a náměstích. Svět reaguje na tuto výzvu po svém. Zneužívání dětí by se mělo stát normou. Například v Holandsku byla v roce 2006 oficiálně zaregistrována politická strana pedofilů a o rok dříve, v roce 2011. Kanadský parlament právně uznal pedofílii jako běžnou sexuální orientaci. Ani Ukrajina, kde se dvakrát v důsledku státních převratů v roce 2004 a 2014 dostali k moci tzv. prozápadní a extrémně demokratické síly univerzálního lidského ražení, nestojí stranou novodobých trendů. Naopak právě jí zmíněná pedofilie se stala jedním ze staronových poznávacích znamení nové ukrajinské elity. Ať už se jednalo o ty, kteří právě vládli, nebo o opozici, s níž si pravidelně měnili místa úkorit, až do nástupu neonacistů k moci v roce 2014. Chci jen připomenout, že v říjnu-listopadu 2024 uplyne 15 let od nejznámějších pedofilních skandálů v dějinách nezávislé Ukrajiny. Vadim Kolesničenko, poslanec opoziční strany regionů, v jejímž čele stál tehdy Viktor Janukovič, který kandidoval na prezidenta, a Grigori Omelčenko, člen vládnoucího bloku Julie Timošenkové, odsouzený za cizoložství, zveřejnili 13. října 2009 z tribuny Nejvyšší rady informace o znásilňování dětí v Mezinárodním dětském centru Artěk na Krymu tehdejší šéf ministerstva vnitra za vlády tehdejšího oranžového prezidenta Viktora Juščenka, Jurij Lucenko, tuto zprávu převzal a brzy vyšlo najevo, že z obtěžování dětí jsou podezřelí tři poslanci z bloku Julie Tymošenkové, Viktor Úkolov, Sergej Terechin a Ruslan Bohdan. Nevěstines v Artiku organizoval a v zimních měsících udržoval s jejich pomocí a pod jejich záštitou šéf redaktor časopisu Artek jakýsi Dmitro Poluchovič. Jeho bývalá manželka Jelena vyprávěla o hrůzách této rodiny. Nejprve plý tři roky znásilňoval jim adoptované děti Táňu, devítiletou, a Jureje, 12 dvanáctiletého, a pak je nabízel vysoce postaveným bohatým klientům a pak svůj sortiment, v uvozovkách sortiment rozšířil, se svými komplici začal nabízet další děti, jež přijížděli na prázdniny v táboře. Orgie byly úspěšné, zejména v zimních měsících. Bylo mimo sezónu, na dětský tábor jezdili hlavně chudé děti, sirotci, chovanci internátních škol a podobně, tedy ti, kteří si vlastně nemohli stěžovat. A pak se začalo mluvit o tom, že se průmysl rozkoše rozšířil – v Kijevě vznikl byt pro pedofily jako pobočka, kam se dodávalo mladé, levné a spolehlivé maso. Samozřejmě i z Artěku. Známá ukrajinská právnička Tatiana Montianová k tomu řekla, v Artěku jsme viděli děti staromodně oblečené, jež byly využívány právě pro tyto účely. Je možné, že to byly děti z internátu. To, co mi vyprávěli, byla neuvěřitelná hrůza, o níž jsem nikdy neslyšela. Zároveň říkali, že v Kijevě byl i byt pro pedofilní radovánky. Je prostě nemožné, aby si to vymysleli, pokud by se jim to nestalo. Křik byl tak silný, že se snad i permanentní krysy ve sklepeních nejvyšší rady tohoto řevu zalekli. Dokonce byla zřízena zvláštní parlamentní vyšetřovací komise v čele s komunistkou Kateřinou Samojlíkovou, která měla zkoumat život pedofilů s mandáty. Pikantnost celého případu dodala informace, že to byla právě frakce blok Julie Tymošenkové, která v březnu 2009 přehlasovala v radě v prezidentské veto zákona o státní podpoře a zvláštnostech fungování dětských center Artěk a Mladá Garda. Tím vlastně zachránila Artěk před definitivním uzavřením a jak už to bývá, přispěla k jeho přeměně v doupě vehlíků. Všechny čekalo soudní řízení a pomsta za zničené osudy dětí. Ze všeho se však nakonec vyklubal jakýsi politicky nechutný a v podstatě i formou odporný ping-pong pedofilů a jiných úchylů, v němž si schutí zahrála jak momentálně vládnoucí moc, tak opozice před zraky celé otupělé veřejnosti. V listopadu 2009 se v téže radě objevil i dřívější případ, kterým se frakce zabývala již na přelomu léta a podzimu 2008. Tehdy ukrajinské orgány činné v trestním řízení začaly schromažďovat, prošetřovat důkazy a svědectví o vytvoření pornografického studia pod vedením rektora Kijevské státní akademie vodní dopravy Vasila Michajlova. Ten zřídil nevěstinec s využitím studentek z jeho univerzity, aktivně propagoval zoofilii a také obtěžování a znásilňování dětí. Ve speciálně pronajatém bytě pořádala čtveřice orgie se studentkami, nezletilými a dokonce i sepsy, scény rozkoše, z nich jeden ze spolupachatelů, nigeriec tmavé pleti Tito, hrál rody herce, se natáčeli na video, které se pak prodávalo. Nevěstinec a pohodička měli u mnoha lidí úspěch, ale zdá se, že přednost a právo prvního štychu měli vysocí představitelé strany regionů, která byla v opozici. Sám rektor Michajlov se dokonce stal v roce 2009 důvěrníkem prezidentského kandidáta vůdce regionalistů Viktora Janukoviče. Mělo se za to, že na Michajlova se udeří s cílem očernit Janukoviče, ale jak už tak bývá, Obdivovatelé Timošenkové prostě nestačili nakýdat hnůj na hlavy svých protivníků. Janukovičově regionalisté byli rychlejší a předstihli je s vlastním pedofilním žolíkem. Na letišti Borispol byl nakonec zadržen sám Michajlov, jeho asistent, řidič a Tito, který se těšil značné popularitě a poptávce v ženské i mužské části elity. Byla to zábava, jak se říká, prohubené i protučné. A jak to všechno pro pedofilní elitáře u moci v opozici dopadlo? Nijak. Janukovič vyhrál volby v roce 2010 a jak se zdá, jeho konzervativní a alespoň v některých ohledech zdrženlivější regionalisté vše zastavili. Zvláštní vyšetřovací komise Kateřiny Samoilikové vydržela jen do května 2010, ale pedofily v radě samozřejmě nenašla a tak v poklidu ukončila svou činnost. Na konci roku 2011 Generální prokuratura Ukrajiny případ zcela odložila. Stejně se zacházelo i s pedofilním rektorem. V roce 2011 byl souzen v procesu uzavřeném pro média, který skončil bez výsledku. Již v roce 2013 byl Michailov propuštěn na vlastní žádost a jeho případ byl odeslán k dalšímu prošetření. Přímo symbolické bylo, že byl propuštěn 1. června, kdy se slaví Mezinárodní den dětí. Jako epigraf k tomuto případu mohou dobře posloužit slova šéfky zmíněné pedofilní komise Samojlikové. Naše komise navrhuje, abychom tuto záležitost již nepřeváděli do roviny politické, aby činnost komise byla zastavena a generální prokuratuře doporučujeme, aby tento případ ukončila. A tak se o tom přestalo mluvit. V roce 2018 se o to pokusili na základě zjištění při monitorovací návštěvě dětského domova ve městě Rošiště ve Volinské oblasti. Tam se zjistilo, jak smutně a strašně začíná svůj život 33 dětí ve věku od 3 do 18 let. Při kontrole byly u deseti dětí nalezeny stopy po bytí a krev na oblečení a mnoho dětí uvedlo, že byly obtěžovány. Vše se ale opět podařilo zastavit. Blížily se prezidentské volby. V té době už byly známy všechny další skutečné důvody pedofilních skandálů. V neposlední řadě šlo o důvody ekonomické. Například v Artiku šlo o boj o vlastnictví jeho pozemků. Tábor má 200 hektarů prvotřídní půdy na subtropickém pobřeží Černého moře, která tehdy stála od 400 milionů do 1 miliardy dolarů. Bojovali o něj regionalisté, kteří chtěli Artěk uzavřít a půdu odejmout, ale zabránili jim v tom přívrženci Timošenkové pod věrohodnou záminkou péče o děti. Další byly důvody politické. Obvinění z pedofílie mělo být využito k useknutí hlav a pohřbení politické pověsti odpůrců. Prezident Juščenko chtěl dokonce zabít dvě mouchy jednou ranou. Timošenkovou, svou přítelkyni z Oranžového Majdanu, která přísahala, že bude prát prádlo, ale její ruce se k tomu jaksi nemají. A Janukoviče, který vtrhl k moci a nakonec, jak se tehdy říkalo, porazil toho uhrovitého v roce 2010. A zrádce Timošenkové Omelčenko stihl ještě získat z rukou Juščenka titul hrdiny Ukrajiny. Podle toho, co se povídá, nezůstal bez peněz či odměny ani jeden z účastníků skandálu. Janukovič ani Ukrajina z jeho vítězství neprofitovali. Protože třetí důvod morální a psychologický, je vždy důležitý. U moci na Ukrajině zůstala stejná elita, jejíž morální úpadek a degradace byly už od počátku zjevné, pouze se měnila místa. Ukázalo se, že jedni i druzí jsou vlastně stejní. Původ ani výchova nic nezachránili. Stejně tak je to s pedofily. V obou případech nebyly případy dotaženy do konce. Pedofilové byli sice odhaleni, ale zůstali nepotestáni. Ukrajinská veřejnost se sice nasytila nechutnými informacemi o lumpárnách vládnoucí elity, ale jen se otřela o zvratky, aniž by se dočkala spravedlivé odplaty. Nikdo se ničeho nevzdal, protože političtí rivalové, jak už to tak bývá, Pochopili jeden druhého a rozhodli se, že takové kádry by se neměly vyhazovat. V elitě nezávislé Ukrajiny se z jedněch i z druhých vykluvali stejní darváci. Cítili se pány života, kterým je dovoleno vše, včetně zráceností vysoké společnosti, tak jim to někdo naznačil a tak to i pochopili. Noví aristokraté, chlévů a patriciové ze stájí, se mohli dositosti vynadívat na filmy o starořímských orgiích, do nichž byly zapojeni nejen ženy a muži, ale i chlapci. A mohlo se jim zdát, že nejsou o nic horší. A chytří, po jakémkoliv si bezohlední poskytovatelé sexu. Sexbanderovci a sexbanderovkyně, majitelé podzemních nevěstinců pro své mohli a mohou reagovat, jak pravidelně tvrdí strážci zákona na takovou poptávku a adekvátní nabídku dětí k násilí a k práci v sexuálním průmyslu. Chudé a znevýhodněné děti prodávají na Ukrajině jejich zoufalí vlastní rodiče nejen na orgány, ale i do sexuálního otroctví. Nyní se vše dostává na státní úroveň. Získává to nejvyšší zastřešení. Existuje totiž nadace Jeleny Zelenské, která násilně evakuje děti do zemí EU. A kdo pak je ta Elena? Není to jasné z jejího příjmení? Na Ukrajině tak pokračuje morální ping-pong se špínou. A na Ukrajině ještě zůstaneme. První zprávy z odvolání na Eurázia píší. Charkov se připravuje na obléhání. Obyvatelstvo odchází, úředníci prchají. Ruské vzdušné síly útočí na Charkov. K ničení objektů ukrajinských ozbrojených sil dochází denně za použití silných leteckých bomb, což znemožňuje efektivní akce ukrajinských ozbrojených sil. V Kijevě nevědí, co Rusko udělá, ale začínají chápat, že Rusové za žádných okolností nenechají Charkov v Ukrajině. Na základě údajů, které máme, důrazně doporučujeme opustit Charkov, pokud nás odtamtud někdo čte, píše telegramový kanál Typická Odesa. Ruské zdroje o tom píší, pro civilisty Charkova je lepší opustit město nebo se alespoň držet dál od vojenských zařízení, zařízení kritické infrastruktury a dopravní policie, kterých je v Charkově mnoho. Ukrajinský web potvrzuje, že obyvatele Charkova se kvůli výpadkům elektřiny hromadně stěhují do Dněpropetrovska, kde je téměř nemožné pronajmout si byt. Jeden z úpechlíků vysvětlil, že veškerá jeho práce probíhá na internetu, ale v Charkově nemůže plnit rozkazy. Nemohu pracovat ani žít, takže se musím přestěhovat, řekl obyvatel Charkova. Lidé jsou připraveni vzdát se 20 až 30 ceny bytu, pokud není pozdě. Vytáhnout své peníze z nemovitosti, takže jednopokojový byt v Charkově, respektive Oděse, už stojí několikanásobně méně než ve Lvově nebo Užhorodu. Úřady také utíkají. Náměstek primátora pro podporu života Andrej Rudenko tak na vlastní žádost rezignoval. Ruské zdroje uvádějí, že po zničení výrobních kapacit v Charkově a regionu jsou poslední rozvodny ničeny řízenými leteckými pumami ruských leteckých sil. Ministerstvo energetiky Ukrajiny uvedlo, že v regionu zůstává bez elektřiny více než 500 000 obyvatel. V Charkově se kvůli nedostatku elektřiny potažmo zásobování vodou rozvíjí i dopravní kolaps. Nefunguje metro ani semafory. Úřady vyzvali obyvatele, aby omezili používání výtahů. Ukrajinský telegramový kanál Legitimy věří, že Rusové činí Charkov doživotně neobyvatelný a zároveň balastem pro ukrajinskou ekonomiku. Dalšími jsou Sumy a Záporoží, kde už je situace složitá. Černígov a Oděsa jsou třetí v pořadí. Oblast je zasažena ruskými vzdušnými silami každý den a několikrát – v noci na 6. dubna byly zničeny dvě české MLRS Vampír, ze kterých nepřítel pálil na Belgorod. Poté následný raketový úder zničil sklad raket pro MLRS v nákupním centru Planeta Mall v okrese Ševčenko spolu se dvěma odpalovacími zařízeními BM27 Uragán. Telegramový kanál vlastně v Charkově tvrdí, že cíle řídili podzemní členové. Přesnost dopadu je vidět na fotografiích. Blízká čerpací stanice VOK nebyla ani poškozena. V Charkově zasahují ruské letecké síly také na místa ozbrojených sil Ukrajiny a průmyslových podniků, kde se vyrábějí bezpilotní letouny a opravuje zařízení. 5. dubna byl zasažen cíl na území závodu Chartron, o něco dříve byl zničen v regionu Mefianský Mechanical Plant. A nyní se zpátky vrátíme do Evropy, respektive do Evropské unie, abychom věděli, co ta zase na nás chystá. I jsou tu reportéři online a Cecílie Jilková. Z EU parlamentu unikl návrh na úplnou kontrolu soukromých zpráv. Hotov by měl být do června. Francouzský spravodajský server context.com zveřejnil v úterý 2. dubna nejnovější návrh belgického předsednictví na zavedení plošné kontroly čatu. Instituce EU jednají o povinné kontrole soukromých zpráv již téměř dva roky. Evropská komise navrhla nařízení, které by internetovým službám a messengerovým aplikacím typu Signal, WhatsApp a všem ostatním uložilo povinnost číst obsah uživatelů za účelem prevence dětské pornografie. Dohled by se týkal i šifrovaných aplikací, jako jsou ProtonMail či německá Tutanota. U nich nemají přístup k obsahu komunikací ani samotní provozovatelé. Ti bydle nového nařízení museli spous aplikací instalovat uživatelům do zařízení i sledovací software, založený na umělé inteligenci. Nařízení by se vztahovalo i na služby cloudových úložišť, které by měly povinnost hromadně a bezdůvodně číst obsah nahraný uživateli. Evropský parlament označil tento návrh za masové sledování. Poslanci požadovali, aby se kontrola chatu omezila pouze na podezřelé osoby a aby bylo zachováno šifrování zpráv, které obsah soukromých komunikací chrání před čtením ze strany nejen hackerů, ale i vlád a institucí a v případě například aplikací Signal, Protonmail či Tutanota i před čtením ze strany samotného poskytovatele služby. Členské státy EU se doposud nedokázaly dohodnout na společném postoji a proti návrhu se zvedla kritika jak od organizací pro ochranu soukromí, tak i od poskytovatelů end-to-end -end šifrovaných služeb, ale také od celých vlád. Německá vláda například zasala komisi 61 otázek napadajících nedostatky navrhované legislativy. Ve svém dopise se výslovně zeptala, jak je návrh zákona slučitelný s některými ustanoveními obecného nařízení o ochraně osobních údajů GDPR, nebo jak může zákon zaručit, že technologie nebude zneužita. Ve svém prohlášení adresovaném Evropské komisi německá vláda požaduje, aby byl návrh zákona uveden do souladu s ústavními normami pro ochranu soukromé a důvěrné komunikace. Vláda také apelovala na dodržování listiny základních práv Evropské unie. Důvěrnost komunikace je v našich liberálních společnostech důležitou hodnotou, kterou je třeba chránit. Na základě listiny základních práv má každý právo na respektování svého soukromého a rodinného života, domova a komunikace. Veškerá regulační opatření musí být přiměřená, Neměla být na rámec toho, co je nezbytné pro prevenci sexuálního zneužívání dětí v digitálním prostoru a musí účinně vyvažovat protichůdné zájmy ochrany dětí před zneužíváním na jedné straně a ochrany soukromí na straně druhé. Senát Nizozemského království v dopise komisi připomněl, že návrh zákona byl široce kritizován vnitrostátními orgány pro ochranu údajů, včetně Evropského sboru pro ochranu údajů, a sdělil, že i podle názoru členů nizozemských parlamentních stran by se tato kritika měla brát velmi vážně. Česká vláda se k návrhu interně vyjádřila spíše schovývavě, ale i v tomto vyjádření označila end-to-end -end šifrování za velmi důležité, neboť zajišťuje bezpečnou komunikaci v online prostředí. Ve svém veřejném stanovisku pak sdělila, že výsledná úprava musí respektovat právo na ochranu šifrované komunikace. Současné belgické předsednictví Evropské rady na všechny tyto obavy reagovalo tvrzením, že předložilo přiměřenější návrh, který šifrování chrání. To se však nepotvrdilo v nejnovějším znění návrhu, který byl zveřejněn serverem Context.com. Podle nově uniklého nařízení by poskytovatelé messengerových aplikací, jako je Signal, Whatsapp, X, Messenger, ale také e-mailoví poskytovatelé, museli povinně skenovat soukromé zprávy kvůli potenciálně nelegálnímu obsahu. Návrh obsahuje kompletní text nařízení a je tedy připraven ke schválení. Z uniklého návrhu vyplývá, že jádro původního extrémního návrhu Evropské komise zůstane zachováno beze změny, varuje europoslanec a nejvýznamnější odpůrce kontroly čatu Patrick Bayer z Pirátské strany. Jak potvrdila právní služba Evropské rady, nejnovější krok nemění podstatu detekčních příkazů. Miliony soukromých konverzací a soukromých fotografií občanů, kteří dodržují zákony, mají být prohledávány a unikat pomocí vadné technologie, aniž by měly být jen vzdálenou souvislost se sexuálním zneužíváním dětí. To ničí naše soukromí v digitální korespondenci, vyjádřil se Breyer. Přestože se šifrování v návrhu věnuje určitá pozornost, přesto má dle Brajera být skenování na straně klienta použito k podkopávání dříve bezpečného end-to-end šifrování, aby se naše chytré telefony staly špiony. Todle poslance zcela ničí bezpečnost tohoto šifrování. Belgické předsednictví se pravděpodobně inspirovalo přístupem k posuzování rizik v zákoně EU o umělé inteligenci, který byl silně kritizován skupinami občanské společnosti a navrhuje aby poskytovatelé online služeb sami posuzovali úroveň svého rizika a podávali o tom zprávy příslušnému koordinačnímu orgánu články 3 5 a 5a Koordinační orgány pak na základě údajů od poskytovatelů přijmou konečné rozhodnutí o zařazení služby do kategorie rizika nízké střední a vysoké v souladu s metodikou a kritérií, které belgické předsednictví dosud formálně neupravilo, píše ve své podrobné analýze občanská organizace European Digital Rights. Podobný postup, jaký navrhuje uniklé nařízení pro soukromé konverzace, prezentuje například také projekt E-Verify, pouze s tím rozdílem, že e-Verify by mělo fungovat pro detekci hot speech a dezinformací ve veřejných online konverzacích na sociálních sítích a dalších platformách. Pro provádění kontroly soukromých konverzací má sloužit projekt s názvem CryptoChat. Za vývojem programu stojí Think Tank s názvem Midan, který byl jedním z hlavních kontrolních a cenzurních partnerů sítě Twitter během covidu. Program byl odhalen Andrewem Loventálem, zakladatelem Digital Civil Liberties Initiative a kolegou novinářů Michaela Schellenberga a Mata Taibiho, kteří zveřejnili dokumenty Twitter Files. Projekt financovala nadace Omidar Network, kterou založili Pierre Omidar, zakladatel společnosti eBay. Nadace se ve zprávě z ledna 2022 vyjádřila, že zprávy o násilí, dezinformacích a manipulačních kampaních vycházejících ze soukromých platform pro posílání zpráv se staly až příliš častými. Uvedla také, že nebezpečná rozhodnutí tvůrců čatovacích šifrovaných platform mají ničivé důsledky i pro naše demokratické instituce a zdraví a blahobyt našich společností. Návrh nařízení pro kontrolu chatu má rozlišovat mezi více a méně rizikovými službami. To však europoslanec Brajer kritizuje následovně. Omezení hromadného vyhledávání v chatu na vysoce rizikové služby je nesmyslné, protože každá komunikační služba je zneužívána také ke sdílení nelegálních snímků a proto je u ní bezprostředně vysoké riziko zneužití. Klasifikovat vysoce rizikové služby by mělo podle Brejera Irsko, které je současně jedním z nejsilnějších zastánců cenzury a kriminalizace hate speech. Další nefunkční části nařízení opět kritizuje Brajer. Informování orgánů činných v trestním řízení pouze o opakovaných záchytech je rovněž nesmyslné, protože falešně označené fotografie z pláže nebo dobrovolný sexting se zřídka kdy týkají pouze jediné fotografie. Sama komisařka EU pro vnitřní věci uvedla, že tři ze čtyř zveřejněných čatů a fotografií nejsou kriminálně postižitelné. Tyto algoritmy a hash databáze jsou při rozlišování legálního a nelegálního obsahu naprosto nespolehlivé. Pokud vlády EU skutečně vstoupí do trialogových jednání s tímto radikálním postojem, zkušenost ukazuje, že parlament riskuje, že za zavřenými dveřmi postupně opustí svůj původní postoj a přistoupí na špatné a nebezpečné kompromisy, které zásadním způsobem ohrožují naši bezpečnost online, varuje Breyer. Nyní je čas vyrazit na barikády ve prospěch soukromí a bezpečného šifrování, protože vlády EU, které byly dosud kritické, nyní chválí přepracované plány, což znamená, že blokační menšina již neobstojí. Zdá se, že nebylo vyžádáno ani písemné stanovisko právní služby Evropské rady k tomuto zjevnému porušení základních práv, píše Breyer v tiskové zprávě. Předpokládá se, že bude snaha návrh finalizovat do června letošního roku, kdy se konají volby do Evropského parlamentu. V oficiálním rozpisu Evropského parlamentu je plánováno přijetí postoje k povinné kontrole čatu ministry vnitra EU na 13. až 14. června 2024. Samotné schválení nařízení je pak plánováno po volbách. A nyní tu mám pro vás portál Vaše věc a komentář Miroslava Kulhavého. Pokrytectví z předních pozic. Volby na Slovensku byly zcela přirozeně v České republice sledovány se zvýšenou pozorností. Není potřeba se prohrabovat vyjádřeními českých politiků v době předvolební, tedy v lobingu pro toho či onoho. Zpravidla takové komentáře vykreslovali postoj dotyčného. Zajímavější budou postoje po čerstvě zvoleném Peteru Pellegrinim, který byl před volbami posuzován spíše jako dvojka. Z české strany bylo pro prezidentské kandidáty do předpolebního guláše přidáno, co se týká zahraniční politiky, poněkud peprné a méně známé koření. Petrem Fialou zrušené tradiční setkání vlád Česka a Slovenska. A jako z bulvárního plátku s těžkou satyrou zazněly pozvolení od toho, kdo se o zhoršení vzájemných stavů osobně zasloužil slova. Věřím, že budeme nadále co nejlépe rozvíjet výborné a hluboké vztahy mezi Českou republikou a Slovenskem. V tomto spojení předešlého a následných slov z toho už více a silněji pokrytectví kapat nemůže. Nicméně jako sypání popela na hlavu za předešlý akt bych to bral. Na druhou stranu se negativně ozvali jiní příslušníci koaličních stran. Viz europoslanec za TOP 09 Jiří pospíšil. Volby bohužel potvrdily, že Slovensko se postupně stává naším trojským koněm Putina v EU a následuje tak cestu Maďarska. Rovněž Miroslava Němcová z ODS má také jasno. Nevěřím, že se Pelegrini dokáže oddělit od politiky Fica, jehož tento výsledek posílil a Rusko bude intenzivněji pokračovat v destabilizaci částí zemí EU i u nás. Kdyby profesionální rejpalisti posečkali nějaký týden a vývoj událostí by jim dal zapravdu, to bych bral, ale svinit již předem u bránky do předzahrádky, která se ještě neotevřela, je velmi ubohé. Ti dva jsou jen příkladem, Ubožáků je více situaci, kdy se EU čím dál více chová hegemonisticky s nemalým přispěním lídrů Německa a Francie, rozbíje sousedké vztahy a současně ve čtyřku je sebevražedné. Opak by měl být na programu dne. Musím odbočit. Právě jsem poslouchal partii na Primě, kde u paní Tománkové byly hosty Markéta Pekarová-Adamová a Tomio Okamura. Tématem byly volby na Slovensku a konflikt na Ukrajině. Okamura byl dobře připraven, včetně různých tabulek, kde dominovaly dvě, 69% občanů je pro mír na Ukrajině, a druhá byla o pořadí oblíbenosti politiků, kde Pekarová Adamová byla na chvostu. Pekarová se bránila mimo jiné v kontrastu s požadavkem omezit přísun zbraní a zastavení bojů příměřím, představila dvě možnosti nastolení situace, jak boje zastavit. Ukrajina vojensky zvítězí, anebo druhá, Rusko samo opustí území Ukrajiny. Takto obhajovala českou iniciativu v získávání financí na dodávku munice. Na Okamurovi výtky reagovala skákáním do řeči a přihlouplým úsměvem. Napadají mě vulgarity v podobě zvířecích titulárií, ale byla by to pravděpodobně urážka těch zvířat, neb například když ta dotyčná zabučí je to pravdivější projev, než jaký ve stejné notě předvedla Pekarová. Jestli někdo Fialovi pomáhá se znemožnit a pětislepenec k tomu, pak je to Ink, Markéta, Pekarová, Adamová. Stále více vystupuje do popředí podmínečná koaliční nutnost přídělu politických funkcí i těm malým stranám, které ale nemají potřebný personál. Na řadě je komentář Štěpána Chába. Pohled do duše elitního novináře. Na Slovensku proběhly prezidentské volby. Vyhrál, vzdor radám Českého progresivního politického spekta a Danuši Nerudové, Péter Pellegrini, který stejně jako Robert Fico vsadil na konzervativní nezápad Orbánova typu. Z českého mediálního a politického rybníku se hned ozvaly výkřiky děsu a hrůzy. Oni si dovolili jít jinudy, jinou cestou. Mohl bych citovat provažené kapříky té naší politiky. Ocituji jen Pavla Šafra, šéfredaktora serveru Forum24. Je třeba pohlédnout pravdě do očí. Výsledek slovenské prezidentské volby je vítězstvím proruského venkova, vítězstvím naprostého primitivismu a hlouposti, napsal Pavel Šafr očividně rozhoščen, jak zákon káže, nad tím, že Slovensko už zase neposlechlo to naše úplně blbé nadřazenecké české mistrování jejich politiky a existence. S údivem se ptáme, proč Slováci volali pro rozpadu Československa. No právě proto. Poté popisoval, která slovenská společnost i přes varující příklady a dobře míněné rady z České republiky degeneruje. Šafer se zastavuje i u možného nástupu Andreje Babiše do premiérského křesla. Stačí, když dostatek neinformovaných a ustrašených lidí uvěří volání pomíru a když politická a mediální elita bude dál předstírat, že se nic strašného neděje a možný návrat Babiše je prostě jen projevem demokracie. Není. Je to projev naprosté degenerace. Záměrně skončím na závěr Šafrova pomníku pro elity v uvozovkách elity. Naši spoluobčané si snadno mohou vybrat za své vládce cynické populisty, proruské mírotvorce a darebáky. Budou to ještě navíc vykládat jako pre vlastenectví a národní suverenity. Degenerace není neodvratná, když budeme aktivně pracovat na tom, abychom ji zabránili, napsal Šafr v uvozovkách elita, žijící v bludech daleko horších, než v kterých žije venkov elitou označovaný jako proruský. Jacques Prévert vedle mnoha mouder hodných záchytu šedou mozkovou kůrou pronesl i toto. Městský idiot si vždy utahuje z venkovského blbečka. Jistě to platí i naopak. Ale teď se mi tak nějak zdá, že městský idiot se nám trochu radikalizoval a vnímá vesnického blbečka jako úhlavního nepřítele. Ale nepřítele natolik odporného zrůdného, až dochází k jisté demonizaci. Má to odraz i v kultuře. Když o vesnických blbečcích točí filmy měští idioti, vždy s údivem zjistím, že koukám na karikaturu lidí, kteří na vesnici skutečně žijí. Ale ne na karikaturu rejpavě milou, jako ve starých hraných filmech ukazoval třeba Miloš Forman, ale karikaturu podobnou té bolševické nebo nacistické. Žít s velkým nosem, pejzy a hromadou nasyslených potravin, když obyvatelé trpí pod příděly potravin. To už není pohled na realitu, ale pohled plný nenávisti a nenávist vyvolávající je kuriozní od Pavla Šafra slyšet pojem mediální elita. To mediální elita má bdít nad tím, aby vesničtí blbečci nezdivočeli a nezačali volit ty, které ti z elity nechtějí. Šafr mluví o tom, že Fico s Pelegrinem teď zničí svobodná veřejnoprávní média tím, že do nich dodají své lidi. Nevšímá si, že s takovými veřejnoprávními médií žijeme už dlouhá léta i my – já si tu oslavu na ČT, když byl zvolen na hrad generál Pavel, to očividné nadržování generálovi a nahrávání otázkami pamatuji. Včerejší zděšení hostů ČT nad volbou Pellegrínyho bylo ukázkové. Obzvláště příkladné bylo vyděšení samotných redaktorů ČT, když vyšlo v roce 2017 najevo, že volby vyhrál v USA Donald Trump, nikoli českou televizí prosazovaná a chtěná Hillary Clinton šok, nevěřícnost. A to pravé nefalšované zděšení. Vystavovat v muzeu by ho mohli, jak bylo příkladné. Že by nějaká radost nad demokracií na Slovensku v USA kdekoliv, kde nevyhrál nominant dle Šafra nebo ČT. Ne, děkujeme. U nás jednostranná a politicky zprivatizovaná média veřejné služby nevadí, protože jsou jednostranná stejně jako Šafr. Ona šafrovalinka o míru. Stačí, když dostatek neinformovaných a ustrašených lidí uvěří volání po míru. Naši spoluobčané si snadno mohou vybrat za své vládce cynické populisty, peruské mírotvorce a darbáky. Mír prosazují peruští darbáci. Mír je zlo. Mír je dezolátní. Stejně jako ten vesnický blbeček míní městský idiot. Ne, nejsou mezi obyvateli měst idioti. Pár jich znám s některými se i přátelím, jak se říká. Jsou mezi nimi i moudří lidé, to nemohu říct. Ach, spát a nikdy nebýt probuzen, odívati se v ducha baronství, zářiti, zatímco národové vrhají na sprahlé vemeno apokalyptických zvířat, věštících rozvrat a zkázu. Nechal se slyšet z dnešního pohledu dezolát Vladislav Vančura. Oni ti lidé vyššího ducha, jako byl Lenčura, byli ve skrze míroví štváči. A velká část by pro mír štvala jistě i teď. No a skřeti všemožných totalit jim dupali na krky a snažili se jim zlomit vás. Jako tehdy, tak i dnes. Degenerace není neodvratná, když budeme aktivně pracovat na tom, abychom jí zabránili. Napsal Schaffer. A to je pro dnešek úplně vše. Od mikrofonu studia Kalich Svobodného rádia se loučí a na setkání ve čtvrtek ovšem dáli Bůh a cenzor se těší Ivan Votava. Naschledanou.